Ukážeme si 8 směrů vychýlení. Směr vpřed. Zad. Stranou doprava. Stranou doleva. Šikmo vpřed doprava. Šikmo vpřed doleva. Šikmo vzad doprava. A šikmo vzad doleva. V momentě, kdy děti zvládnou 8 směrů na místě, můžeme přejít do vychylování do 8 směrů v pohybu. Použijeme k tomu judistickou chůzi Tsugiyashi, kterou jsme se naučili v předchozím videu. Vychýlení vpřed. Vzad. Tsugiyashi stranou. Vychýlení stranou doprava. Vychýlení stranou doleva. Šikmo vpřed. Šikmo vpřed vlevo. Šikmo vzad vpravo. A šikmo vzad vlevo.